Ah, po roce a půl zpátky ve Far Cry 5, to už snad ani není možný. No ale jako vždycky, nejsem tady sám a tentokrát jsem tady s Dadarinem. Nazdar. Ty seš, no tak to kurva, ten jediný s tobou do prdele, kurva. Sorry, já jenom potřeboval jsem trošku, víš to, zajímavý úvod. Rychle, našel jsem čun, rychle jdem, okamžitě. Ber káru, potřebujeme tu nejrychlejší káru, která nás tam dostane za chvilku, rozumíš tomu, Kubo? Tím doženem konvoj jak nic. To si až prdě. Jedem, no, má novej žlutej lak na tom mám. To nemůže. Co se ti na tom nelíbí? Teď to je skurvený traktor! No teď jedem! Co se mě kecá? Tak taková krava, už ani nemel ty vole. Ty to ajzu. Ty, já jsem netrefil ani... Prosím. Tak ale. Kvůli uvedu si, že jsme palovat na druhé straně řeky. Mám strašně rychlou kádu, ale normálně by si měl zavít. Jo? Já mám tu nejlepší kádu, to je sporták. Kvůli ty mě vytlačuješ, netlačíš. Tohle už je osobní, soráč. Tohle už je osobní. Tohle už je osobní. Nemáš šanci. Tohle beru osobně. Tudíž já ti říkám, že traktor je lepší. Ničíš mi mu traktor. Že tohle mi připomíná rychlá zběsila. No tohle je rychlá zběsila. Hodně si má traktora malovně. My jsme hodně rychlí a zběsili s traktorem a s tím nákladňákem. Jedu. Já tam budu první, Kubo. Já ti říkám, že traktor je závodňák. Jak, nechoď sem ani. Ty svině! Jo, ty svině! Vypadni z toho! Já ti říkám, že budu první! Útočím z nákladňáku, teda z toho. A já ti říkám, Kubo, traktor je nejlepší na ničení. Já jsem to zničil! Jsem profesionál, jsem to říkal. Traktor. A vidíš, já ti říkám, ta tvoje trapná korba tam byla pěkný hovno. Mám ho! Ty jo, jedem. Vidíš to? Jedem. Nastupu. Kam to bude, pane? K Adelaide. Adelaide. Obzor. Správně. Krásně, ještě kilák a půl a máme to. To je nádhera. Mám na tebe jednu otázku. No. Kde jsi se naposledy koupal? Já nevím, jste to otázku. Ale tak jen tak, bo. Kubo, kam jedeme? Kubo, kdo prde, kurva, jak se ho zubám jako dostat? Já mám tady vzduch, ještě. Mám tady poslední vzduch. Já myslím pro tvoje dobro, ale. Ne, já tady mám ještě vzduch, já se nikdy neznám. Já tě dostanu, ty parkaty. Kurva, jak se ho zubám dostat? Jo, to s tobou odplouvá, ty vole. Ne, nemůžu to se mnou odplouvat. Ne, pusť je ven. Ne, už tady nemám vzduch. Když došel úplně všechen vzduch. Když došel všechen vzduch, jak se mám odsud jako dostat. Ty jdeš na mě. A tak to dáme, pánové, končí ty tady. Ne, pusť je ven odsud. Ty se nemůžeš odusit nebo co? Ne, já ještě žiju, já ti říkám, že tady mají zůstanu do konce živého života, já ti dostanu a pomusím se. Kubo, seš nejlepší řidič ve Far Cry 5. No, já si myslím, že jo. Tak myslím si, že tady to prověří tvoje schopnosti. Jakmile nabouráš, tak ta bomba se odpálí. Ne, to není potřeba, kamaráde, to fakt není potřeba. Ne, kurva, jakmile to posedeš. Nejdi pryč. Mám v tobě tu největší důvěru, já věřím, že zvládneš nás dostat tam. Ale spíš mi na kapotě, kurva! Ale nejlepší řidič to zvládne i se zavřenýma očima. Ale ty mi tady zvládníš, vole! Ale ne, vidíš perfektně. Kurva! Skvělý, Kubo. A chceš mi ty vole hodit, já nevím, hadr přes to okno, nebo já nevím, ty vole. Najděte vodní konvoj. Počkej, já vím, jak ho najdem. Stůj, Adelaide, skurvená. Pojď sem, tak. Kuke, tak ho najdu, Kubo, já ho najdu. Co děláš, ty krávo? Dojď tam? Ty jsi blbá fakt, ale. Ty jsi blbá fakt. Dobrý, mám to, je to v klidu, mám to. Jo, tak. Mám vrtulník, převzal jsem se kontroly, teď už to konečně můžu pošefit. Ale hovno tě pošefu. Ale kurva! Co je? Co je, Kubo, kde jsi, že tě nevidím za svou, dopr, kurva, do piči, já to tady naboural. Kurva, co jsem chtěl dopr... Ne, já vystoupil! Já jsem debil! Nastup! Ne, ty jsi kráva blbá! Ty ne... Počkej, já jsem... Já to napálil do tebe! Kurva... Ty jsi na mě narazil vrtulníkem do mojího čunu! Všechno tady zdemolujem! Všechno zdemoluji, já beru motorovou pilu! Všechno, rozjebeme úplně na hovna. Jo. Pěkně, zničíme ty kontajnery. Tulip, mám tulip, Kubo!
Oh, hovno, my můžeme si... Kubo, víš, co to znamená? Jdeme na to, Kubo. Po roce a půl, po dvou rokách tady ty série, jdeme zabít Fate Seedovou. To je kurva skvělý! Kurva, co děláš? Ne, ne, chudák. To je hovado. Když to nejde zbraněma, budu muset pobít rukama. Oh, ale ne, on však umřel. Ano. Oh, probudili jsme se. Před branama. Branou. Máš pravdu. Jdeme. Zasloužili jsme si to. Ano, všechno tohle jsme si zasloužili, aby jsme zabili tu čupku. Správně. Oh, to je Ježíš. Ani samotná Fate nemá šanci proti motorové pile. Oh, tyjo, kolik nás tady je? Zabijem všechny. Všechny Fate, který jdou. Chápeš, ona chce jít nás zabít, až nám dá náboje, koukej, jak je hodná na nás. Já pak nechápu, ona si to dělá sama, ona se zabíjí sama, to je sebevražda tohle. Kurva, ona se spavila na mě, prostě se leko do píče, to je horší jumpscare, jsem v životě. A je mrtvá, pojď. A to máš za to desině. Oh, ona se rozplynula. Pak se vybereš. Já ona jsem odplouvá. Jde si zaplavat. A teď mluvíš jak jako. A teď mluví jak? To je šerif. Ne, Kubo. On to jde udělat. Tak to udělá. On to jde skončit. Zpívání je hrozný. On to udělá, to zpívání je hrozný. No tak dělej, kurva. Už mu to docela trvá, no. Dělej, kurva, hop na ten pro vás, kurva, když to mám za sebou. Tak jdem na to, nevyšel ten její bunkr, musím. Kubo, nič to. Tady zastavím. Zastavuješ? Jo, jako já jsem to moc nepostřílil, jsem vytřílil celý zásobník, jo, jsem to nepoše. Já se snažím, Kuba, dělám maximum za sebe. Ale motorovka prostě řekla, že to lívne. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Počkej, co, a jo, to co dělá šerif, vole? Až teď mi to došlo. Co, ty jsi tady vzal? On pět minut říká o tom, že se uškrtí a potom je tady najednou v autě se mnou. Co jsme mu udělali, Kuba? Proč jsme se k němu nepřidali? Kocury jsme celou dobu na špatné straně. Koukujeme tak hodně, my mu zabijeme sestru a nám ještě natočí video. Ano. A pošle nám ho. No teď jo. Kubo, máme hotovo už, kde je ta Fate? Kurva, ona se vrátila do prče! Kurva, Fate se vrátila do prdele, já jsem věděl, že jí nemám nikdy věřit. Kubo. Ano, Kubo. Jdeme na Jakuba. Dobře, Kubo. Takže, Kubo. Dáme si závod, kdo dřív doletí k dýňový farmě. Předvedu tady naše krásné závodníky. Závodníky, tak jdem dát znova. Takže Kubo, dáme si závod, kdo dřív dojede k dýňový farmě přesně tamhle. Předvedu tady vám krásné Kubovo auto. Kubo, v čem závodíš? Auto. Já jsem fakt kokot, to není možný. A můžete se tipnout, kdo vyhraje, samozřejmě. samozřejmě. Kurva. Takže Kubo, dáme si závod, kdo dřív dojede k támenství dýňový farmě. Tak. Já už taky tady nemůžu povrát. Protože já jsem prostě, vole, já vždycky řeknu dojedu, tam máme doletím. Takže Kubo, dáme si závod k támenství dýňový farmě. Kdo tam doletí dřív? Předveď nám tvoje závodní letadlo. No tak, jak můžete vidět, tak já tady mám Nikovo žlutý letadlo, co mi daroval. Krásné. Myslíš si, že máš šanci na výhru? Myslím si hodně, že mám šanci. Tak, protože teď toto poslouchám. To a druhová léčná, hele, ta není dost rychlá, to je prostě zastará. Ty vole, podívej se na tady to krásné letadlo. Vidíte to krásný vojenský letadlo, v tom poletíme a můžete si tipovat, kdo tento závod vyhraje. Samozřejmě všechno je správné, žádný podvádění není povoleno a můžeme v klidu vylítat, takže kdo doletí dřív k dýňové farmě. Přijímám to i víc. 3, 2, 1, letíme! Tak pojď! Já ti Kubo říkám, že mám rychlejší kraxnu. Tak čum, vole! Ha! Co? Tak to není možný, Kubo, tomu absolutně nevěřím. Kdo tam bude první? Kdo tam bude první? Pochybu! Bůh, tvoje krak snažu, ta nemůže letět rychlejc. Kuba, Kubo,
Ty můžeš být do prdele rychlejší. No jo, kámo, tady je vidět, co je moderní. Žádná tak, stará, taši... to... ty vole, rachotina, 100 let stará. Kurva, ty máš druhou váletra. Ty máš, vole, nějaký zasraný žlutej, vole, nějakou kraksučů na tady to, tady úplně profesionální letadlo. Profesionál, to je nejmý, ty vole, 200 let starý, kámo, kde ale... jsi tyhle sehnal farmádním výprodej, nebo jako kam? Ale, kurva, ale to je tady úplně, nemůžu toho, tady to absolutně, tvé, nechápu, můžeš vyhrávat do prdele. Já ti předjedu, ti říkám. Udělám nějaký manévr a úplně tě úplně zničím. Žádný manévr ti nepomůžu, máš jinou fantazii. Udělám nějaký manévr, vole, a úplně bude fajzu. Tohle to nikdy nepředvol. Aaaa, kdo pak bude první, Kubo? Ne, já tě předběhnu. Já jsem Kubo říkal, že to musí vyhrát. Vidím to černě na videu, nevyhraješ, kámo. Ne. Tady vyhraju ne, já. Kámo, tady tohle tomu je úplně nejlepší. Yes, tak jdem 100 metrů. Ne. Yes, kurva, jo. Nevěřu tomu ani ono. Nevyhraješ, nikam. Kurva, ty hovado zasraný, ty zmiňuje. Kuba, sorry, já ti říkám, že prostě vyhraju. Co jsi to udělal? Kurva, do piči! Jeden zastaralej podvaděči! No nic, to je pro dnešní video bylo všechno. Budu moc rád za like, odběr, sdílení, sled na Instagramu a za všechny ty věci, které už moc dobře znáte. Kubův kanál máte v popisku, mějte se krásně a čus. Čau. Teď ještě sabotuju, pojď sem. Kurva, ne, do piči! Ne, já, to ne, kurva, to děláš!